první díly mám. A recepční to tady prostě, asi aby nemusel jezdit domů, tak to tady vyložil taky s náma. A Revy je předtím, než se tady bude nalitá dronem. Já jsem ho vypnul a teďka ty nenatáčíš, jako nemám zaplej. No, tak to klidně zapínej, to jsou ruky. Máš, jo, děkuji. OK. Leon, Titanic a další navážící den. Jdeme na to. Dneska jenom město a totální hrot. No tohle naše recepce kanclu pro náhradní díly mám. Má recepční to tady prostě, asi aby nemusel jezdit domů, tak to tady vyložil taky s náma. Krásně nasazení pro práci. No. Bereme cajky. Borci jsou už ready. A jdem na to. Takže tady se takhle stěhuje a uklízí. A Revy je předtím, než se tady bude nalitá dronem. A tady po těch schodech začínáme. A výhledy jsou docela brutální teda. Nestratíš mě. Bude dobrý. Yep. Jo, jsi tady, jo? Nekrák dobrý? Jo, já jsem ho vypnul a teďka ty nenatáčíš, jako nemám zaplej. No, tak to klidně zapínej, to jsou ruky. Máš, jo, děkuji. OK. I'm good to go. Druhá sekce, první jízda. Jsme začali otáčet, máme za sebou tady nějaký asi hodinku natáčení a je to ty nejvíc hektická věc, máme uzavřený prostor, celé město tady, nebo to, kde vede ta trať asi na 3,5 hodiny, musíme všechno natočit. Tady má kilák a půl, takže je to šichta, jedeme na to. Jinak pro všechny takový ty hejtry, tak tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lidí jenom, co nám drží tady tuhle silnici a náskok do prvních schodů, takže tak úplně bezohlední strašně nejsme. Další, vole. Thank you. Am I recording? No. Yeah, you're recording, you're recording. Let's go! Oh shit! Oh, the best! Oh, the best!
thank you. Oh, shit. Take off your helmet. Thank you. Thank you. Holy moly. The guy. Off. FPV? Where the fuck is the FPV? Where is the FPV? Let's go. On the side. What? Yeah. Yeah, it's good, but it's getting dangerous. I feel it. Yeah. Like, I'm losing the energy a little bit. Right. And here, my handlebars are like, pa. And I'm like, hold it. So are we doing one more or let's just move on? One more and we move on. Yeah, one more and let's move on. One FPV. And move on. Yeah. You should already go there just to get it. We got some from here. We got some from there also. Yeah. Yes. One more. You want to have a photo with you? Yes. You stand in the middle. Thomas, we have to do this one more. After this photo, I'm going to have to take it. Photo. Yeah. Let's go, Thomas. Yeah. One quick, we're going to go. I run after this. Yeah? Yes. Good? Yes, we need to do it. You gotta go. I'm sorry, ladies. We have to go. This is not talking. Yeah. Thank you. Thank you very much. Hele, za minutu vyrážím, prej. Dobrý, ale ty vole, jako, hele, já si možná nechám na telefonu, kámo. No tak tím pádem jestli jsem sluchátka. Nechám si na telefonu, I leave him on the phone. Zapálej všechno, co zahnilo, ale skne se jen na povrchu jak lamino. Hlavního zemího odpojit přístroj a posadu dožít někam na východ. Někdo mu řekněte, že už to fakt stačilo, to platí pro něj i pro hradního radního. Toho druhýho zvrda nejedlýho zapálej a fakt není čas na lítost. Ovka všech měl hulit čuráky za kilo, nejak teď za kilo. Z našich daní to je tady bro, myslí, že to... Whenever you're ready, guys. Let's go. Smash it. And 3, 2, 1, go. Yeah. Whoop. That was close. Slowly, yeah? Takže máme za sebou jedny z posledních záběrů dnešního dne. Totální úlet ve městě, který probíhal, to byl fakt mazec, jako totální hardcore. Myslím si, že mají ten nejlepší předpoklad na to mít fakt velkou trať na městské sjezdy. No a teď odpoledne se sdělili s lokálama na lokálním trailu. Teď jsem tady přeskakoval nějaký auto na reklamu na Hyundai, protože to je hlavní sponzor příštího roku. Takže už ani vlastně nevím, co říkám, protože jsem už teďka 12 hodin na kole, což je totálně úžasný, o 4 od rána. A
Máme teďka ještě jeden skok a pak to balíme, jdeme na jídlo a dáme pohodičku. A zítra jedeme znova. Takže těšte se, děláme fakt materiálu až a myslím si, že to bude stát fakt za to, že to bude pecka, protože je nás tady fakt hodně z produkce a kluci to fakt šlapou. Takže já si jdu ještě jednou hopsnout přes auto. A jedeme konečně domů. Hodinu a půl po totálně rozstřískaných cestách. Indie je jiný svět. Dobré ráno, dneska máme třetí den natáčení. Už můžete krásně vidět na mém obličeji, tak začínám být pěkně roztřískaný. Začínám objevovat zase ty krásné nové komnaty, které objevuju přesně při těchto chvílích. Takže jdeme teď natáčet nějaký záběr do města. Přes den jdeme dělat nějaké rozpoznávačky tratě. Jsou tady už lidi z Red Bullu a ti, co se starají vlastně o světové závody. A jdeme na to kouknout. Ale vypadá to kvalitně, takže za mě si myslím, že ta trať projde a že se v budoucnu tady pojede o nějaké větší závody. A odpoledne natáčíme se město. Do dneška jsme se natáčeli s produkcí i z lokální, teďka natáčíme už sami, takže se budeme soustředit na to, co máme rádi. A to je dobře, protože nás to včera trošku a ten předchozí den trošku omezovalo, takže jdeme to tady zbalit všechno. Kolo už mám na recepci a jdeme na to. Ještě taková mini poznámečka, protože já vždycky říkám, že ty natáčení jsou nejlepší trénink. A je tomu tak, zase tady jsem včera lítal jak fretka, takže jsem ráno nalítal myslím nějakých 19 km s docela velkým převýšením, je to myslím bylo nějakých 1400 nebo 1500. A odpoledne jsem nalítal nějakých 13 km s ještě mnohem větším převýšením, takže je to tvrdá směna a není to jen tak, jestli si myslí, že někdo, že natáčení a focení je za odměnu, tak vůbec. Ale jak říkám, nikdo jiný to za nás neudělá. Takhle, když najedu pak? Takhle už ne. Už je má. Takhle. Pojďme zkusit zatím udělat jednu velikost a pak vždycky budeme rádi, že to bude. Jo, necháme, jo, dobrý, počkej. Wait when the motorbike is gone. Je někdo v zatáčce? Je někdo v zatáčce? Ne, dobrý. Můžeme. We can go, sir. Tak to je dobrý moment teda. To je dobrý moment taky, jak si jim to... Jo, to je hustý, vole, pojď, jdeme nahoru. Tady na to asi ne. Oh, yes, now let's go. OK, let's have some fun, let's go! To je good one. Boom. Nice. Takže parto, dneska to byla teda ultimátní směna. 4:30 focení od 9 do 12 track walk, od 1 do 2 hodin návštěva ministerstva turismu pro místní oblast. Nevím, co jsem vlastně dělal celou dobu. A následně od 2:30 do 5 další točení.
A teď mě čeká od 6:30 do 9:00 track walk a pak večeře, takže my si to úplně tady válíme šumky, flákáme se a zase mám tak vymazaný mozek, že celý ten ten příspěvek stojí za nic, ale asi to nějak vyjadřuje celý ten můj stav, který vám asi takhle real prostě dávám. Takže je tak, ozvu se večer, vlastně nevím ani kdy tohle to budu střílet, tak za 2 roky, až se k tomu dostanu, ale asi to bude dobrý zážitek. Tak, procházíme trať, mapujeme hezky potně, tak jak to přesně nemáme rádi, protože všechno zkresluje, ale my už jsme si ji procházeli vlastně ve dne, takže už tak nějak víme a řešíme jenom tak, jak by byli diváci, kdyby se po případě vyváželo, kdyby se uzavírala trať, když by byl nějaký pád a tak dále a tak dále a tak dále a ten pes mě sere. Samozřejmě pravá Indie. I like the way it looks. Half the things are gone, so friend.